Já vám vždycky pustím každý kousek a vy čtěte ty titulky, ale já vám je budu číst taky. Ale já jenom chci, abyste věděli, že ona to video opravdu natočila, že to video fakt existuje, až to myslí smrtelně vážně. Není to žádná parada, je to na jejich stránkách. Upozorňuji na to, protože je to fakt služka keců, lží a je to komedie. Tak poprosím, techkon je to fakt bez zvuku, abyste nemuseli poslouchat její hlas, jo. Některé má slova o nošení svetru pobouřila, říká. Nejprve však chci všechny ubezpečit, že nikdo nebude mrznout. To už je taková první, takový první náznak lehké dezinformace, protože při teplotě minus 10 stupňů a nižší já osobně mrznu, ať jsem nabalený jakkoliv a například bezdomovec pod mostem bude mrznout určitě. Ale to už bych zacházel příliš do detailu a oproti těm kecům, které má poté, je to vůbec nic o to, jo? Zejména ne staří lidé a malé děti, jak živě tvrdí opozice. E, nikde jsem tam jako od opozice neslyšel nějaký jasný staří lidé budou mrznout. To neříká opozice, to říkají například ředitelé center sociálních služeb, kteří kritizují vládní návrh na opatření týkající se plynové nouze, kdyby přikázali i domovům důchodcům topit na 18 stupňů. To není kritika od politiků SPD nebo ano a lživá. To je kritika od těch, kteří pracují s důchodci, což ona nezná. Takže mimo realitu a velká manipulace. Jdeme dál. Naše vláda se na zimu připravila a vytvořila dostatečné zásoby. Lež. Podle toho, co jsem koukal, tak jsem si rychle vyměřil průměrnou spotřebu, ale průměrnou spotřebu v zimních dnech, kdy teplota je třeba pod 10C, teplota se snižuje venku, teplota v bytech se snižuje, musí se topit, okamžitě je termína narůstá spotřeba plynu. A i kdybychom měli zásobníky plný na 95%, vystačí to sotva na měsíc a půl v podstatě chladných dní. Takže nemáme dostatečné zásoby a tohle to je lež. Jdeme dál. ostatně za 8 let tady předchozí vlády neudělali pro nezávislost na Rusku tolik, jako tolik, jako naše vláda za 8 měsíců. Leš opět, nebo minimálně velká manipulace. Protože pro nezávislost na Rusku ta vláda hmatatelně vlastně ještě neudělala nic. Má teoreticky přezdumluvené nějaké propojení k těm. Uh, k těm sběračům plynu z lodí v Nizozemsku. Jedná o tom s Německem, které chce také postavit tyhle ty sběrače plynu z lodí, co jsem přivezou z USA. Za prvý je to plyn mnohonásobně dražší, za druhý v USA se hovoří o tom, že toho plynu nemůžou dodávat tolik, za třetí je to ekologický asi tak jako prdy 47 krav na jednom um, polimetr čtvereční. Prostě to nedává smysl. Hlavně ta závislost na ruském plynu je ještě na tím, že my ten plyn nekupujeme napřímo, ale kupujeme ho dů, z Německa za mnohem vyšší cenu, než ho Německo kupuje od Ruska. Jsme úplně stejně závislí, jako jsme byli. Navíc to není jenom posledních 8 let předchozích vlád, které nedělaly nic proti tomu, abychom byli závislí na Rusku. Je to každá vláda od revoluce, která neudělala nic proti tomu, abychom byli závislí na ruském plynu. Ale protože za posledních 8, uh, za posledních 8 let uh, byl u vlády Sobotka a Babiš a Babiš byl na ministerstvu financí v tom prvním období, tak je to zase narážka na Babiše, za všechno může Babiš, ale ne. Může za to každá vláda od revoluce, že teď řešíme ruský plyn a neřešíme plyn třeba norský nebo jiný. Svetr by neměl být vnímán jen jako ochrana před zimou. Tohle je tak kolem komediální vložka. Ano, skutečně se díváte na reálný profil Markety Pekarové Adamové, ženy, která je předsedkyní poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, je to tím pádem zastává jednu z nejvyšších ústavních pozic České republice a tuto parodii myslí smrtelně vážně, tady ten oznáček s vetrem proti Putinovi. Symbol, že když každý, kdo můžeme, se trochu uskromníme, tak mu budeme méně financovat válku. Navíc, opět další lež. Protože nevím, jestli jsem o tom hovořil v minulých politicky nekorektních zprávách nebo v minulém vysílání, tak Rusko nyní vydělává na plynu, přestože ho prodává méně, vydělává asi sedmkrát více než v roce 2019. Je to způsobené tím, že menší odběr a větší poptávka kvůli zelenému údělu, kvůli Green Dealu a kvůli zelené politice Evropské unie, kvůli Bruselu máme vyšší poptávku po plynu, kterého se ještě ke všem dodává méně a výsledkem je obrovský nárůst ceny, díky kterému Putin na menším prodeji vydělává mnohonásobně víc než kdy předtím. To znamená, tímto nesmyslným takzvaným bojem proti Putinovi mu naopak financujeme válku více, než bychom financovali, kdybychom odebírali víc plynu než do posud a tím bychom právě ten poptávkový tlak trošičku uvolnili a ty ceny srazily dolů. Takže Markéta Pekrová Adamová buď vůbec se která anebo opět naprosto sprostě a nehorázně lže. Jdeme dál. Protože on z těch peněz, které od nás za plyn utrží, tu válku financuje, jasně, to jsem teď komentoval, Každý jeden stupeň dolů znamená 6% úspory a to už je dost manipulace zavádějící. Protože pokud plyn za poslední rok stoupl na šestinásobek, tak tam 6% úspora za každý jeden stupeň dolů bude znamenat úplný kulový. A to jak pro nás, co týče výdajové složky, tak pro Putina, co se týče složky příjmové. Naopak, pořád na tom ještě jednou opakuji, Putin neustále vydělává. Dokonce se předpokládá, že na konci letošního roku uzavře Gazprom zisk tak vysoký, že i oproti tomu loňskému bude několikanásobně vyšší a to ten loňský byl několikanásobně vyšší než ten předloňský. Takhle blbí my jsme. Takhle blbý, takhle dementní. Ne my, ti, co řídí to, že budeme odebírat méně plynu a zvyšovat poptávkový tlak a tím vydělávat Putinovi velký prachy. No a tohleto je záběr, který mě taky trošičku pobavil, protože ten záběr je točený někdy ke konci srpna, průměrná teplota, přes den kolem 25-6 stupňů, Marketa Pekarová Adamová tam noci rozhodně netráví a nevím, jestli by to vydržela, kdyby bylo venku třeba minus 5, to si myslím, že by to kolečko otočila a nešla by takovým příkladem, jako jde uprostřed léta. No, jako je to už takový evergreen těch vládních stran, že se fotí a točí u toho, jak otáčejí kohoutkem utopení v létě, když je venku 25 stupňů. Prosím všechny, pokud jen mohou, aby se také snažili energetické úspory, pokud to jen trochu jde. No tak vzhledem k tomu, že zelená politika Evropské unie, kterou koalice spolu podporuje, jako že nemá alternativu, zvýšila ceny energii natolik, že lidé takovou budou muset šetřit i na blbý nabíjením telefonu, tak tohle to asi budeme hold muset splnit, ale není to protože to říká Pekarová Adamová, je to proto, že Pekarová Aroma spolupracuje s celounijním systémem na cíleném chudnutí obyvatelstva. Jdeme dál. Tam už myslím si, že moc není. Svetr proti Putinovi, ať je toho klidně symbolem, Šijet, plete celé Česko, že? Neskutečný. Spolu to zvládneme. To je, prosím pěkně, konec jejího videa. Jsem rád, že se frajerka pobavila nad tím, jak je neskutečně mimo. Navíc mě strašně baví, že se. Poslední dobou, už vlastně od voleb, nebo ut, o, o, už od předvolební kampaně do poslanecké sněmovny, neustále srovnává s jednou e, političkou, Margaret Thatcherovou z Británie. Dokonce, když kandidovala do čela své strany TOP 09, tak na Twitter napsala, citu, cituji ho, ve svém kandidátském projevu na, předsed, na předsedkyni jsem citovala Margaret Thatcherovou. Poctivá odměna za poctivou každodenní práci, nežít na dluh, myslet na horší zítřky, splácet včas účty. S touto politikou se totiž stotožňuji a budu ji prosazovat do společného koaličního programu. Nebudu teď brát potaz to, že koaliční program, který počítá se schodkem na toto volební období 1,2 bilionu korun a schodek za letošní rok bude podobný jako schodek za minulý rok i s tím že vláda nebo stát za této vlády přijme na daních bez odvodů na sociální a zdravotní o 150 miliard více než loni, tak to pominu, dejme tomu, ale i tak je to alarmující, ale pominu to. Ale... To, že ona se srovnává s Margaret Thatcherovou a, udělá, a dělá to neustále, protože ona se odkazovala na, Thatcher, na, te, na Margaret Thatcherovou i v době, kdy vlastně v televizi obhajovala tu bálečnou daň, jak to nazývá vláda. Je to ale sektorová daň z neočekávaného zisku. Že přece Tečrová to také nějak zaváděla a takhle. A ona je prostě tak hloupá, že se odkazuje na ženskou, která kdyby žila, nebo kdyby prostě někdo takovej s takovýma názorom a byl v České republice tak na něj normálně bude plivat, protože já vám přečtu některé citace Margaret Thatcherové, která, která je opravdu úplným opakem Markety Pekarové a Dalmové. Třeba, miluji diskuzi, neočekávám od nikoho, že bude jen sedět a souhlasit se mnou. A Pekarová jako upřímně tohleto přesně naopak očekává, uzavírá se ve svým Další citace Margaret Thatcherové. Neexistuje nic takového jako společnost. Existují jednotliví muži a ženy a existují rodiny. Odkaz na rodinu, něco, co chce Marketa Pekarová a Adamová za každou cenu rozbourat. Další věc, kvůli které by ona na Tečrovou, kdyby někdo nosil opravdu její názory a stotožňoval se s Tečrovou politikou, tak by na ní opravdu plivala. Nejlepší jsou ale citace paní Tečrové o Evropské unii. Například na summitu v Dublinu v roce 79 řekla vlastně vstříc těm budoucím unijním úředníkům, tehdy to totiž ještě nebyla unie, chci své peníze zpátky. Odkazovala na to, kolik už členství v, té, v tom spolku, který, ze kterého se pak vyvinula Evropská unie, stálo britské daňové poplatníky. V roce 2002 napsala v knize Umění vládnout tyto dvě věty. První věta z knihy Umění vládnout. Většina problémů, jež svět za mého života zažil, zešla z kontinentální Evropy a jejich řešení od A druhá citace, za kterou by ji Pekarová norma je ukamenovala. Sjednocená Evropa je klasickým utopickým projektem, pomníkem marnivosti intelektuálů, programem, jehož nevyhnutelným údělem je krach. To psala před 20 lety. Jak prozíravá žena. Takže Pekarová by si asi podle mého názoru měla najít jiný vzor, na který by se odkazovala. A já mám pro ní jeden konkrétní návrh, protože o Markétě Pekarové Adamové se ve zkratce v mé bublině hodně často píše jako o MPA, Markéta Pekarová Adamová, MPA. A dost to odkazuje na jinou političku z levicového světa z USA, které se říká AOC. Ano, Cortézová. Politička, která podle mě je blíže markeky Pekarové Adamové. Poslute sami nějaké citace, které jsem narychlo sehnal, protože opravdu já nechci rejt v jejich citacích, protože opět zase kortezová něco jako Pekarová, jakmile otevře pusu, tak se mi otevírá zároveň kudla v kapse. Cituji tedy AOC, která je podle mě opravdu nejblíže k MPA. První citace. Nový zelený úděl, který navrhujeme, bude mít podobný rozsah jako mobilizační úsilí za druhé světové války nebo maršálu v plán. Musíme opět investovat do vývoje, výroby, zavádění a distribuce energie, tentokrát však zelené energie. Další citace. Pro mě je demokratický socialismus o tom, že věřím, že v moderní, morální a bohaté společnosti by žádný člověk neměl být příliš chudý na to, aby mohl žít. Takže přerozdělování, že? No a poslední citace AOC, díky které si myslím, že má nejblíže k MPA a rozhodně blíže než Tečerová. Cituji. Když mluvíme o slově socialismus, myslím, že ve skutečnosti znamená je demokratickou účast naší ekonomické důstojnosti a naší ekonomické sociální a rasové důstojnosti. Jde o přímé zastoupení a o to, aby lidé skutečně měli moc a podíl na svém ekonomickém a sociálním blahobytu a že si myslím, že tohle to je věc, na které by Marketa Pekrová Adamová mohla stavět, vždycky ocitovat Kortézu a říct si jo, tak tady s ní souhlasím, protože to bych jí samozřejmě věřil daleko víc, než to, že se srovnává s Tečrovou. Je to od ní velice manipulativní, ale vzhledem k tomu, že za jednu minutu videa je schopná zalát se čtyřikrát a pak vydat další dvě manipulace a ještě za sebe udělat kašpara, tak vlastně ani není divu.